Pokud byste chtěli získat tady ten emote úplně zadarmo do Fortniteu, tak musíte do 3.1.2023 odehrát s 5 různýma kámošema jakýkoliv game mode ve Fortniteu, můžete dát dua, tria, squady. Nebojte se, ten emote nedostanete hned, jak to odehráte s těma kámošema, ale dostanete ho někdy kolem 6.1., takže určitě se za mě vyplatí si tady ten emote udělat, dost možná pak už v budoucnu nikdy nepůjde získat, takže good luck všem a užijte si nový rok.